Čus, já jsem zpátky se závěrečným videem ze stavby tohohle z toho trailu Babyzilla v bikeparku Kopřivná a hned na začátek velmi důležitá informace, a to, že otvíračka nakonec bude. Bude už příští sobotu 26. října, takže nenechte si to ujít a omluvte to zmatení toho, že jsme nejdřív ohlásili, že otvíračka nebude, teďka jsme zpátky s novým datem, ale na tomhle trailu jsme strávili opravdu stovky hodin a dali jsme do toho duši, takže chtěli jsme, aby ta otvíračka byla taková, že ty podmínky budou prostě důstojný a že to bude dostatečně dobrý na to, aby jsme si to užili. To počasí nás v průběhu stavby hodně trápilo, ale za poslední týden se to zase docela dost vylepšilo a i ta předpověď vypadá dobře, takže zkoušíme nový datum 26. října už příští týden a bude to zároveň i zavíračka oficiální bikeparku, takže budeme se na vás všechny těšit, doufám, že vás dorazí i tak co nejvíc, přijďte si pojezdit, pokecat, podívat se, budeme se na vás těšit a teďka už do samostatného videa a do poslední stavby tady na Babyzille. Vlastně od začátku jsme chtěli, aby tady na konci té liney byl suprovej trikovací skok, který nejenom tady v Kopřivný, ale myslím si, že ve všech bikeparcích docela dost chybí. A tohle je jediné místo, kde jsme tady vlastně na kopci takovýhle skok byli schopní nacpat, ale pracujeme tady s relativně omezeným prostorem. Máme vlastně jsme mezi dvouma sjezdovkama, jedna ohraničuje vlastně tu klopenku a tady na druhé straně jsme vlastně s tím dopadem taky úplně na hraně té další sjezdovky. Takže musíme tomu dát opravdu velkou pozornost a využít každý metr. Ale myslím si, že tenhle ten skok bude suprovej nakonec. Měla by tady být kůra na dopadu, budou tady dva dřevěný odrazy, jeden vlastně tady máme už připravený, ten má 2,5 metru na výšku a na dílku potom bude mít nějaký 3, 3,5 metru, něco takového. A potom tady bude větší, který bude někde lehce pod 3 metry výškově a měl by mít zhruba nějakých 5 metrů na dílku, takže si myslím, že tohle by mohl být super skok, který, jak jsem říkal, myslím si, že ve všech bikeparcích trošku chybí, že když člověk chce si dát nějaký triky na velkém kole, tak není moc kde, takže doufejme, že tohle bude ten skok nakonec. Takže takhle tady teďka máme připravený vlastně ten menší odraz na posledním skoku, samozřejmě potom tam bude ještě ta kůra, jak jsem říkal. Tady v téhle části bude potom větší odraz, který bude i o něco delší. Tenhle ten menší má 2,5 metru a je to vlastně stejný odraz, jako je dole do toho airbagu pro ty z vás, kteří to tady znáte. Ten skok je teďka na nějakých lehce přes 3 metry dílky, takže je to opravdu relativně malej, příjemný skok. Myslím si, že tady to bude fajn na zkoušení nějakých prvních bar spinů, možná nějakých otoček, samozřejmě různých nějakých triků. A tenhle ten delší skok už by měl být, řekněme, pro ty zkušenější jezdce, tak aby se tady dali dělat nějaký i větší triky. My to tady máme teďka připravený takovýmhle způsobem, není to úplně do finiše, ale dneska bychom chtěli zkusit pojezdit celý ten trail. I přesto, že to není úplně v top podmínkách, tak si myslím, že i pro nás to bude fajn, že si na závěr vlastně té stavby to celý projedeme. Takže teďka jdeme nahoru a zkusíme dát nějaký celý kolečka s klukama.
Máme tady ještě jednu věc, kterou jsem vám neukázal. Vlastně na tom step-upu, který následuje po té velké klopence, jsme ještě přidali takovouhle lávku, tohle je Koldův projekt. A má to vlastně dvě funkce. Jedna samozřejmě, pokud člověk nebude mít třeba rychlost, pojede z té obíšky a nějak mu to nevyjde, tak aby ten step-up doskočil. Takže je to takový zjednodušení a zároveň je to věc, která by měla přidat i nějaké možnosti, samozřejmě nějaký manuály, nose manuály, možná na to naskočit, dát nějaký trik ještě nahoru, takže tohle si myslím, že je super věc. Chtěl bych vidět, jak tady někdo dá třeba 108D a half cup do toho dopadu, myslím, že těch možností je tady spoustu. Takže my teďka už jdeme nahoru a zkusíme teda, jak jsem sliboval, první kolečka na tom v podstatě kompletním trailu. Tak konečně. Je to tu den D. Satisfakce za ty hodiny dřiny. No, stovky hodin. Přes 300. Bohužel nám tady chybí Kolis teda. Kolis. Ten dneska musel pryč, takže jednoho z týmu tady nemáme. Alda nás tahá na čtyřkolce. Takže myslíme na Koldu a jdem si zkusit dát teda konečně celý kolečko na babyně. Šampanské stříháme a červené kobere. Tak jeďte, jeďte. Dávejte. Dávej. Přelížím. Jesr! Čole. Extrém. To byl strašný plác, ty vole. Že? Musím masnout. Že? Pojď proti ní. Grejsem jenom. Grejsem! Zahusí, vole. Zkusíme tu obíšku teda teďka. No a... Mě by zajímalo, jestli se tam předjedeš mezi sebou. Schválně přede mnou. Půjdu za tebou schválně a jestli tě... Já myslím, že bych mohl jako. A nebo bude kolize. Tak jeď. Jedem! Takže jedu normálně. Jeď normálně, jedu v obíšku. O! Ty kráso, teď jsem tě dobře dojel. Já to slyším, pišo. Tak to ne, asi to bude špatný. To bude špatný. Ochu, tak to bylo na srážku jak víno dělaný. Jo. Máme tady tenhle ten poslední skok, který pak teda bude do kůry, ale už teďka docela příjemný. Je to ta menší varianta, takže už rovnou tady padají nějaký triky. A teďka 3.6, tak uvidíme, co kluci. Jak vínko! No jistě! No jistě! Pěkně! Musím říct, že jsem opravdu pyšnej na to, co se nám tady podařilo zase postavit a chtěl bych poděkovat všem zúčastněným, kteří tady do toho opravdu dali srdce a pracovali tady fakt tvrdě a myslím si, že je na tom opravdu znát. Takže jmenovitě samozřejmě můj hlavní parťák Aleš Hanzel.
shapesy nebudou mít co žrát. Potom Kuba Staněk. Martin Bogijaník. Lukáš Kolda Koloděj. A v neposlední řadě Aleš Pecha. Samozřejmě bych chtěl poděkovat i vedení areálu, který nám věřili a nechali nás postavit už druhou takovouhle lajnu. Takže jmenovitě především Karel a Honza Ležatkovi díky moc za to, že jste nám opět s tím věřili. No a za kamerou vlastně všech videí, kromě tohohle z toho posledního, byl Ondra Grund a já doufám, že vás ta série bavila. Myslím si, že na tom výsledku bylo hodně znát. Tak jo, z dnešního videa a i z celé stavby Babyzilly už je to úplně všechno. Já bych vás ještě jednou chtěl pozvat na otvíračku příští víkend 26. října. Rozhodli jsme se, že tuhle lineu pro vás ještě letos otevřeme tak, abyste měli možnost si ji užít. Budeme dělat všechno pro to, aby byla v co nejlepším stavu a doufám, že se s co nejvíc s váma tady na místě uvidím. Tak jo, to už je pro dnešek úplně všechno, mějte se pěkně a příští týden na viděnou. Čus! Oh!